Teďka to nakretuju, tak jedna ráno že dělal polivku nebo ne, kořená paprice z pytlíku a co nakretuju, tak prostě třeba v noci vodím a vařím si. Hej, mám tady stejky, na to maso, naložený. Jsem dělal tak 3 dny zpátky, možná 4. Dobrý, na pohodu. Vařím si. Hej, mám tady stejky, na to maso, naložený. Jsem dělal tak 3 dny zpátky, možná 4. Dobrý, na pohodu. Vítám vás na kanále Půlnoční potraviny, takže dneska jedeme trochu na paprice. Dívejte se, už se nám krásně kouří z kotlíků. A do toho tady přidáváme to maso. A pak to promíchám. Dobrá svatořáz je. Čumíš co? Čumíš? Hlavně tam musíš dát hodně sejra. Sejra, to je základ. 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 Základ čeho? Myslím sejra, nemyslím tvarozadávkem. Myslím sejra. Sejra. Takže máme tady... Holku vstáváme. Máme tady 3 dny naložené stejky. Poordané stejky. Pestro nářezu. Tak za ty vole. Mega žrádlo. Mega nářez. Koukej na to, koukej na to. Dobrý žrádlo, to bude masakra. Chcípáš co? Máme to hotový. Máme stejky otočený. Good. A kořené paprice a piva skoro vypitý a jsi spát, takže ty pičo, see you. Staking fucking motherfucking rýže, pičo, rýže, vole, kořená paprice, skoro hotový, skoro zžraný, stejky, přebalený, hej, mám se svatozář, vole. I'm Angel baby. Show me pussy. Dobrý, no. Takže 2:10 a se spát. Takže to bylo Steak Night with JJ, motherfucker. Ahoj. Ty moje Teletubbies. Chtěl bys zažít peace? Že bych ti chtěl do prdele od pondělí do neděle. Karbi, co říkáš? Mňau. Karbi, ve ráno. Děláme bordel. Řekni úplně, ty kreténe, ty zase chlastáš. Řekni tam mňau. Řekni, chlastáš? Hej, za pár hodin stáváš. Hej, Karbi, nech toho. Já vím. Ty moje čunťátko. Ty moje čunťolinku. Kde máš koule? Ukaž, že máš koule. Dělej. Ukaž, že máš koule. Ukaž mi ty. Ukaž, že máš koule. Ukaž mi, že máš koule. On nemá koule. Jsme upřezali, že? A můžu tě hladit na péru, ne? Dobrou, Karbi.